baru. Zavory, dneska budou ty mou rozklíče. Co to je za čaj, Ru? To je správný poměr. Já bych řekl, to je tuzemský čaj. Po žlutý, po červený, u Ivety doleva a jsme tam. Já myslím, že už můžeme jet, ne? Tak, díky. Hotel tam dole. Jdeme do kopce, jdeme na klíč. Někde tam nebo tam. Krpál dolů pěkný, jsem zvědavý, jestli to přežijem, ty vole. Ty vole. Cokoliv, 750, jo, půl metru, jo, půl kilometru. Tam někde, v té mraze. Tam. Takže ty vogo, už jsme přes vrcholem, ještě pár metrů. Koukni se tam. Někdo tam i jezdí. Jsou magoři, který to i jedou, ty vole. Před chvilkou. Dneska jíbo. Počkej, jedou ti dolů. Já tam nalezu nahoru. Tohle ne. Jako svině. Jdeš? Jsme nahoře, jsme fakt na vrcholu, vidíte, tady je cedule a dokonce jsme psali zprávu do deníku, do kroniky. Kde jsou stromy? Tamhle. V takovýhle díře jsme zalezlí, protože jak vystrčíš hlavu nahoru, tak je tam zima. Co vaříš? Ježíš, voní to krásně, já už vím, co vaříš. Kouří se z toho pěkně. Tak se nech na zdraví, hele, kámo. Na zdravíčka. Na ten nový rok. Na ten nový rok, na vrcholu. Zahřívá to. Zahřívá? Nejsem tak mluví taky. Už jede, že? Šéfe, prosím, já bych to rozlil. Jo, vogo, myslím, že to šlo mi chlastat, ty vogo. Já jsem musel větší odat. Říkáš kamarád, jo. Čau, ahoj. Na zdraví. Na nový máváme rok, na nový rok. Mávačka, jo. Máváme. Ten nový rok je lepší, všem, než ten. Než tenhle ten. To bude 2011, tam budou dvě jedničky. Teď bude 2-0, ty jo. To je vždycky štěstí. To je pravda, ty jo, vždycky štěstí. Čau. Vykončíme, jenom z nás jima. Zpátky jdem na bobech. Kámo, tady tím pojedeme dolů. Tady na tom. To by to bylo kratší oboru. Jenom, že daleko ostřejší. Dělej, jde. Ahoj, odkud jdete? Ze Svoru. Tam je. Vy už tam uděláte slušný happening, já se vás natočím. Můžu. Ale ty jsme nepotkali tučňáky. Tučňáky jsme nepotkali. Jo. Vám čaj s rumem, Jitko. Teda vy jste skvělí. A teplým. Vy jste skvělí. No ono, hele, na svetr ještě přijde, řekl bych. Protože, nahoře je kosa, ty vadě, ale jako... A počkej tam dole. Počkej tam. Je, šefe. Ale já bych to zhodnotil za jedna. Já teď přemýšlím, jestli příští kopec bude lůž. Já podepisu. Sníh je dobrý! Neříkej, že už jsi utáhnej. Život je krásnej. Jak bych řekl,
Péťa Nováku.